Ty, ty, ty debaty se vedou všude. No. Ještě má stát provozovat něco takového. Ne mám, no. No, já jsem. Jako takhle, webový jako pravda ve, televize, veřejnoprávní televize a veřejnoprávní rozhlas, být ty debaty, co mají vysílat, jak, jako kolik toho má být, jak se to za to má platit. Jo. Jsou, že jo, v Británii už jsou za sebou o dva kroky dále. Jo. Hmm. A a ty tady budou a budou i v Česku. Jo? my tady řešíme prostě, že máme v jadě Lipovskou a Aksavea Veselýho, ale ta debata bude mnohem vážnější. Jo? Můžu a... se jenom zeptat, že ti do toho skáču, o čem to bylo? Já jsem jenom zaregistroval, že všichni to nějak hejtovali a já vůbec nevím, já jsem to nepochopil. O co jde? Kdy no, víc? jako část lidí má prostě pocit, že tímhletím tou dovolbou těch tří z 15 členů rady jako vydal Andrej Babiš a celá ta jako sněmovní většina pokyn na steč, a teď je potřeba tu českou televizi jako za, zašlápnout. To znamená prostě potenciálně vyměnit ředitele, já nevím, co všechno. Jo. E, já si nemyslím, že by ten Babiš na to měl úplně odvahu, hmm. že tam jako, ale, A vlastně to, že ty lidi byli zvolení, mě nijak nepřekvapuje, protože oni jsou skutečně reprezentanty zájmu voličů, kteří teď jsou ve většině v té sněmovně. E, a no, bude asi záležet na tom, nakolik se pod s přísněným dohledem, že to bude zpřísněný dohled, dokážou ty lidi v televizi chovat nezávisle a no. dělat svou práci prostě pořádal a nemyslet na to, že tam za nima sedí nějaká jada. Oni musí dělat podle pravidel. Já ty pravidla znám, protože jsem v té české televizi pracoval, tak no. jako vím, jak se na ně taky jako hledí a dodržuje. A když ji budou dělat pořád stejně a uh, ta rada na ně, což o čemž nemáme jako důkaz, že to udělá, ale zaklekne a bude se snažit tu televizi prostě zneutralizovat, udělat z ní bezvýznamný médium nebo prostě provládní médium, no tak to aspoň jako bude vidět, jo? ale nesmí se tomu jako ustupovat nějakýma jako jednoduchýma prostě e, ani ne kompromisama, jo? nějakou hmm. zbabělostí. Tak to teď bude zajímavý sledovat, jak ta televize bude vypadat. Za rok jsou volby, že jo? jako hrozně důležitý další. Hmm. Tak teď se to asi bude hodně roti, že jo? Bude, no. Jako, bude, jako ta česká televize, tam má skvělý ten tým, co dělá to z těch 168 hodin. To vždycky z toho prostě člověk jako si občas pustí, když to je někde na Facebooku nebo někde, tak a, a je tam něco zajímavého. A je ta televize pořád jako přináší, ať si po té televize člověk myslí, co chce a má, má jako je tam řada věcí, jako nad a hlavou, jako existence pořadu Michaly Jilkový, máte slovo, je fascinující už deset let. Tak nebo? protože to doplňuje Romíra Sokopa, přece výborně. Mm, ano, to je Můž Ve he <laughs> tak večer. Hellfest, jak jsem tomu říkal. Ale nevím, protože to na veřejnoprávní televizi. Yeah. Ale jako ta televize, jako, tak se podívejte, jak vypadají veřejnoprávní televize jinde ve východní Evropě a zjistíte, že ta česká je na tom ještě jako skvěle. Jo? Hmm. A hmm. To zpravodajství je prostě jako profesionálně dobrý no, akorát, že, akorát, že se stalo součástí politického boje. No, tak to je skoro logické. No. To... no, to by ono by nemělo. Jo, ale zase se nám to po 20 letech jako nemělo. Já právě si vždycky říkám, že právě ta svoboda projevu, o které jsme už předtím mluvili, že je to navázané na ty novináře, který by díky ní měli mít tu možnost kontrolovat ty, kteří jsou ty moci. Že? No jasně, jasně, tak to, tak to tak je, A ale ta televize se stala, to, je jako, to by bylo dlouhý povídání jako o tom, jak jako veřejnoprávní televize vysílající z hlavního města, jo, země, která je jako hodně jako mm. jiná, tak nakolik jako vlastně rozuměj jako celý tý zemi. I když mm. jako samozřejmě Česká televize má, to je jako její velká výhoda regionální spravodajství, takže to není mm. tak. Nicméně tohle můj oblíbený Andrew Marr psal ve své knižce My to on je bývalý politický, jako šéf politiky v BBC, ale jako, že to tak, když obvinuju BBC z nějakých jako bias, tak něco tam takového asi je, jenom protože tam platějí, pracují prostě lidi v Londýně, jsou většinou mladší, jo, je to, hmm. jsou diversifikovanější než zbytek Británie, jakože něco takového tam jako je, i když se prostě strašně snaží dodržovat ty pravidla. A tohle je možná věc, která se je úplně stejná v případě české televize, která se taky ty pravidla snaží dodržovat, o tom jsem přesvědčený, že to tam znám, jak říkám, jsem tam pracoval. Jo, ale už jenom to prostě jak Nora třeba, si mluvil 160, to Marek Volner, nebo já nevím, Jakub Železní, prostě mluvěj tak jako část té veřejnosti prostě strašně pobožuje, protože až jsou jako navočkovaný, nebo jsou v tom jako ujišťovaný svýma politikama. Co hmm. jako v, v, čemž vede samozřejmě, vede samozřejmě prezident, Okamuje a vlastně se to často jakoby pak zpomalil, ale dělal to i Babiš, jo? Hmm. protože vlastně on nesnáší, tak on si část médií koupil a teď tady má na jednou nějakou českou televizi pořád ještě, to koupit která, nemůže. kterou jako nemůže koupit, no, tak to udělá jinak. Tak on ten primární rozdíl mi přijde, že byl, že když tady byla ta prezidentská volba, že jo, tak minimálně na české televizi ta, ta, Vitovská, ten rozhovor, o té doby jsme všichni zamilovaný do Vitovsky, že udělala, tak udělala jako hrozně prezidentskou debatu s porovnáním s tím, co před Dvě tvoříšek na Primě. No, to to, nemůže tému, být. to to, to, To se úplně nepovedlo, to je pravda. Ale, ale to tím chci jako možná opostatnit ten důvod, že možná i nepotřebuješ jen 3-4 roky jako tu českou televizi, aby se přistoupil k nějaký informaci, ale pak jednou za čas prostě víš, že se na ně můžeš spolehnout. Jo, ale tak jasně, ale tak já ji potřebuju častěji a jako těch důvodů, proč jako její pro existenci je spousta. Vždycky říkám, jeden z nich je to, že, že dělají Stardance, protože já jsem velký fanoušek Stardance. jako opravdu, jsem velký fanoušek Stardance. já, já, já si jako si vždycky říkám, že, že, díky bohu za tu českou televizi, protože. V podstatě jediný, co dneska sledu, z těch médií, že jsem se snažil jako omezit vůbec to, že čtu tyhle zprávy, protože mi to přišlo hrozně depresivní furt, ale jako nad ty domácí myslem, ale tak sleduju, znám a sleduju Českou, Českou televizi, na hmm. Česká, Česká televizi na Facebooku. vkus, Česká televize na Facebooku. A, ty, a, a ten dostali? i rozhlas, ten, je, ten je jako, ten je taky výborný. Je, je, ale neměl by existovat <laughs> v této podobě. Ne, dobře, ať to dělají. Ať to dělají. Mimochodem, že jako, že bosu toho zlasu s tím, jaký lidi jsou v té radě, taky teda jako ve hvězdách. No. Hmm. Hmm. I když musím říct, že já že jo, s českým zlasem spolupracuju sedm let a jako nikdy jsem nezažil, jako že by se mi snažili říct, jako tohle tohle téma nepiš, o tomhle nemluv, mluv o tom jinak. Musím říct, že Český zlas tomhle tam byl vždycky. A za, v pohodě. zažil to vůbec někdy? Uh, něco takový ne, je. ne. Jednou, a to, zažil jsem to v české televizi, když jsem tam byl zaměstnaný, uh -huh. a myslím, že to ze strany těch lidí, kteří mi to říkali, bylo úplně opodstatněný, protože oni mi říkali, Ty jsi zaměstnanec z české televize, jsi analytik, nejsi komentátor, neříkej tam názor, jo, který okay, tam zazněl. A to uh -huh. si myslím, že bylo fair. Jo, protože česká televize jako nemá mít názor. Dokonce, že jo, guidelines BBC říkají, může to mít profesionální úsudek, ale ne názor. Jo? Hmm. A já jsem tam prones nějaký názor, která vláda by byla lepší pro, pro Česko, aniž bych ho nějak zhodnil. A to prostě nemůžu. Jo? Hmm. Stejně hmm. také, že jo, můj slavný, no, v slavný příběh s arrogantní bábou, čínskou velvyslankyní, hmm. kdy jsem byl přísný na Čínu dřív, než to bylo cool, tak, <laughs> tak, ten jako tehdy mi, tehdy mi prostě, já jsem tehdy, že já jsem napsal, že čínská velvyslankyně je arrogantní bába, měl jsem v tom absolutní pravdu, teď to všichni jako snad už pochopili. A jako já jsem to prostě napsal v pozici zástupce šéf z Pravodejství český televize a to jsem prostě neměl udělat. Jo? Mm. To byla prostě chyba. To by v BBC, kdybych byl, tak prostě mám velký průsek. Tehdy se to v té České televize vyřešilo nějakým jako Myslím, že dobře, že existuje a od té doby se asi ještě změnil a zpřísnil kodexem toho, jak se chovat na sociálních sítích a v tom se cítím jako zakladatel a dobře že jsem to udělal a nevyhodili mě, ale jako, děl, ne, ne, jako nemůžu, že jo, jako v této, můžu to říkat teďka tady, jo, jako zaměstnanec soukromí firmy se znám, jo, komentátor, ale nemů, ne, nemůžu to říkat jako veřejnoprávní novinář.